Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Denemark, jsem makléř u realitní kanceláře Century 21 Real Service. Dnes vám představím tento rodinný dům, který se nachází na severozápadním okraji hlavního města, zhruba 10 kilometrů od centra Prahy, v obci Statenice. Pojďte se podívat. Jedná se o dům, který nabízí pohodlné bydlení vícečlenné rodině. Tomu odpovídá dispozice 6 obytných místností ve dvou podlažích. Přízemí nabízí pokoj pro hosty, technickou místnost, koupelnu, WC a především prostorný obývací pokoj, na který navazuje jídelní čas a kuchyňský kout. Z obývacího pokoje je zároveň přístupná terasa s pergolou, na kterou navazuje rovinatá zahrada. V obytném podkroví jsou 4 pokoje, koupelna, WC. Co se týká zahrady, zde byly odstraněny přirostlé keře a čeká na fantazii a zahradnické nadšení nových majitelů. Prostornost, dobrý stav, klidná lokalita. Tak bych definoval přednosti tohoto domu. Umíte si zde představit nový domov pro vaši rodinu? Zavolejte mi, domluvíme si prohlídku. Na viděnou.